sobotu odpoledne zasahovali hasiči v Pelhřimově u požáru kuchyně v panelovém domě na ulici Táborská. Požár se podařilo majitelům domu uhasit dekou ještě před příjezdem hasičů. Nikdo nebyl zraněn. Sanitka odvezla na pozorování pouze malého chlapce, který se nadýchal kouře. Policie pátrá po řidiči, který v sobotu nad ránem na silnici 3. třídy číslo 4611 mezi obcemi Telč a Horní Myslovou srazil a vážně zranil 21-letého chodce. Ten byl s velmi vážnými zraněními převezen do brněnské nemocnice. Vzhledem k tomu, že při nehodě pravděpodobně došlo k poškození automobilu, mohou policii podat důležité informace i osoby zabývající se opravami vozidel. 50 hasičů se v Telči zapojila do premiéry hasičského závodu Firefighter Combat Challenge. Vítězem je podle organizátorů každý, kdo doběhne do cíle. Hasiči totiž musí s nákladem vyběhnout do 4. patra, tam na laně vytáhnout oknem další břemeno, pak se běhnout dolů, palicí zatlout těžký kvádr a absolvovat slalom mezi hydranty. Dále pak běh s plnou hadicí, proudem vody trefit terč a na závěr táhnout 85 kg těžkou lidskou figurínu. A to vše absolvovat s plnou výbavou, včetně dýchacího přístroje, tedy se zhruba 20 kg navíc. Při příležitosti již 19. výročí Mezinárodního dne Alzheimerovy choroby, který připadá právě na 21. září, zveřejnila Mezinárodní organizace světovou zprávu o Alzheimerově chorobě. Podle ní se pacienti trpící touto chorobou setkávají stále s více negativním vnímáním ve svém okolí, ztrátou sociálních kontaktů a jistou stigmatizací, stejně jako s vyčleněním z každodenního života. Demencí a Alzheimerovou chorobou trpí stále více lidí. Momentálně se jejich počet celosvětově odhaduje na 38 milionů. V České republice žije s diagnózou Alzheimerovy choroby 300 tisíc lidí, přičemž její těžkou formou trpí přibližně 120 tisíc obyvatel a každý rok jejich počet vzroste zhruba o pětinu. Pondělí začal podle kalendáře podzim, odpovídá tomu také předpověď počasí na tento týden, která nabídne zatažené a deštivé dny i teploty do 20 stupňů Celsia. Léto svou vládu podzimu ale ještě zcela nepředá. O víkendu nás podle meteorologů má čekat opravdové babí léto bez srážek a s teplotami kolem 19 stupňů. Fotografie s babím létem na Vysočině nám můžete posílat také na náš Facebook nebo sdílet pod hashtagem iVysočina. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.